Ahoj, zdraví vás Hromy u dalšího dílu, no už druhého dílu, potlesk. Druhého dílu, výborně. Druhého dílu našeho let's play ze hry Shakes the Fidgets a jak jsem vám v minulé hře slíbil, tak si vytvoříme dneska novou postavu a vůbec nevím, jestli mám hrát za chlapa nebo za ženskou. Nebo spíš takhle, chlapa za ženskou, naopak jsem to měl zjara. Ale asi si zahrajeme za ženskou, protože ženská je taková něžnější a hezčí, dokud, jestli to není ďáblice, nebo orčice, nebo temná elfice, nebo tak, ale člověk. Člověk je ideální. Ježiš, ty seš hezká, Marunka, ty se mně líbíš. Ne, nelíbíš, fakt ne. Ale no, pusa se mi hodně nelíbí. Takže rasa člověk asi. Ty seš hezká. Seš hezká. No teď už seš plešatá. Teď chceš pak extrémně, nebo si dáme trpaslíka, ty jsou taky hezký. Trpasliče, ale tady ty. Rasát, elfy hodně frčijou, takže, a co je toto za gnom? No, to je pěkně hnusné. Ty rasy elf teďka hodně frčijou, takže si asi dáme rasu elf, protože je rasa elf teda, božičko, protože jsou docela hezký ty rasy, takže jako myslím tím toho elfa. A tak ty oči vypadají luxusně, hodně luxusně. Ty ne, se mi nelíbijou. Ďábelské. To jsou ještě lepší. Wow, tak to si dáme, ty si necháme. Ty tak, nádherný obočí, to k tomu úplně ladí. Hezký úsměv. To by úplně ladilo, taká nasraná. No to se mi fakt nelíbí tohle. tak to už vůbec ne. To byla kepčo. Jako, good job, baby. Tak to je takový povrhovající. Uděláme pořádně na stranou. Pořádně. A teď. Jo, takhle. To je vončo. Nos. Tam děláme nějak extrémně brutálnější šaty. Takhle určitě ne. Takhle, jo, tak to je vončo. Uši. Velká náušnica. Žádná. No, tam velká náušnica. Spojená náušnica. Tak. Asi takhle ne, tohle ne. Takhle taky ne. Takhle taky ne. Ale včí co? Takhle to nepůjde. No necháme to bez náušnice, to bude hezčí vlasy. Jaký si dáme vlasy? No tak to by se nehodilo. To by se také nehodilo. To by se hodilo. Ale nelíbilo se mi to moc. Děvčico, jaký chceš mít vlásky? Řekni si. No, může si říct. V příštím díle. Necháme ji tyhle a dáme ji růžový. Protože růžová je hezká. Nebo blondýnku? Nevím. Dáme blondýnku. Blondýnky jsou hezký. Sice hloupý, ale hezký. Ne, někteří. Tak, nějaký to tetovářičko. To vypadá jak gnome. Ne, jak se tomu říká? Hvězdná brána tomu. Tielk, jak byl? Teď si nespomenu. Takhle ji dáme z toho oka, to vypadá úplně luxusně. A dáme ji rasu válečník. Rasa válečník, to je přesně ono. A uložit. Výborně. Takže já si zaregistruju a jsem zpátky. Nebo spíš, teď mi to nedošlo. Musíme vymyslet jméno, takže dáme asi jméno. Jméno bude asi... Podle nejlepšího let's playera všech dob dáme jméno téhle děvčici, takže MC Citronka, tak, výborně. Takže jsme zpátky, už jsem zaregistroval tu našu děvčicu, takže super. A mrkneme se, jak vypadá v normálním profilu. No nádhera, až na tuhle paličku z kamene, ta se mi vážně líbí. Ty jsi to úplně pokadila, děvčico, no. Vůbec, ale podle toho jména seš fakt dobrá, MC Citronka. Good, já jsem tě. Takže si dáme první práci na tomhle serveru, spíše S16, nebo spíše na novém účtu.
Na citronádě. Kuře 3. Tak pojď kuře, ty jsi jasný. Ale ne, úroveň 5. To se mi nějak nelíbí. To nás dá. Ještě jsme válečnice. Ještě když se jmenujeme citronka. No jak si to asi nejde ještě, tak to je jedno. Dáme si prvního skutku. Výborně, výborně. Dáme si hnedka vécko. Ne, samozřejmě to ještě nejde, no, dobře. Dobře. Ale měl jsem v to chodit, normálně dám, měl jsem v to chodit. Co tady máš? Inteligenci 2 a tam byla co za knížičku, nebo co to bylo? Brnění 9. Berem brnění 9. Se vyplatí. Takže mrkneme do obchodu. Čaroobchod. Čáry máry obchod. Tady máme nějaký elixír. Elixír se na začátku kupovat nebude, bre. Obratnost 2. Síla 2. Ale moc drahé, to je moc drahé. Síla 2, tak je hezké. Síla 2, všude síla 2, takže si můžeme vybrat si sebe kachničku, smajlíka nebo Noble prstínek. Dáme si Noble prstínek, protože, ale ne, MC Citron se vždycky směje, tak si dáme smajlíka. Takže smajlíku, ty seš můj, takže šup a šup. Tak, výborně. Hned si dáme čáry máry obchodu jsme měli, dobře, takže hnedka dáme zbroj 1. Shop. Tak. Zablokovat 26. To se taky hodí. Štít je důležitá věc, hlavně pro citronku. Tak čím bychom jinak rozmáčkali ty ostatní, že ano? Když my jediný se dáme tak rozmáčkat, tak se musíme hodně bránit. Když my jediný se můžeme dostat pod palbu. Hele, přesně 24 za bodky, kupujeme bodky. Brnění se vždycky hodí, i když bez ničeho, nevadí. Takže šup, ledme se, popelnice, no nevadí. Podzemku asi mít ještě odemklý nebudeme, že ano. Později o skrinci budu muset odemknout, aby jsem měl víc houbiček, ale tak. Takže první fighty citronky. Ty jsou klepla. Ty jsou vychytala citronka. Citronka? No dobře, už jsme se domluvili. Takže si dáme zase o skutku a tímto se s vámi rozloučím. Hele, tak co je lepší, brnění 12, nebo nějaká útočící síla? No tak, načti se. Nebo to bylo tady? Jo, tady. Určitě tady toto. I když tady je víc zkušeností, že ano? Bereme se zkušeností. To je to na začátek hodně důležité. Takže děkuji, že jste si podívali, nevím, jestli se mi dívá nějaký Slovák, ale tak. Asi ne. Děkuji, že jste se podívali na tenhle díl při stvoření MC Citronky a u dalšího dílu se můžete se mnou těšit a tak podobně, no, chápete. No, to jsou týkat se nakonec vždycky. Počkat. Citron je ovoce nebo ovoce? Ne, salát. Jo, tak. Teď jsem to vystihl. Salát. S vykřičníkem. Výborně. Takže děkuji, že jste se podívali na tento díl, jestli se vám líbil, nezapomeňte dát tlačítko like. Like jsou důležitá věc. Awesome. A pro více videí klikněte na tlačítko odběr a já to ukončím přesně v 9:00, takže čau.